Ahoj, děti, jsme na straně nadepsané dětěně dvě a pokračujeme druhým cvičením, kde mi prosím nahlas přečtěte zadání. Říkej a napiš. Společně si řekneme, co je na jednotlivých obrázcích. Takže tady je. Koště, tady. Štěně, tady dělo, tady kotě. Hmm. Napsaní jsou to náročná slova. Já si myslím, že určitě na té stránce, na které se nacházíme a na té předchozí, tato slova jsou napsaná. A kdyby se vám to nechtělo hledat, tak v každém případě si připomeneme, že dě se píše d s háčkem. Tě. T. s háčkem. Ně. N. s háčkem. A nyní se prosím do toho psaní puste samostatně. Samozřejmě, že se vrátíte a porovnáme řešení. Výborně, tak jdeme na to řešení. Tak, první slovo, koště. K, o, š, t, e s háčkem. Tady se použili tě. Máte? Výborně. Druhé slovo, štěně, postupně. Š, t, e s háčkem, n, E s háčkem. Tady bylo tě. Ně. Dobře. Všechny háčky tam jsou? Jsou tři. Další slovo dělo. D, E, s háčkem, L, O. Použili jste dě. Tak, aby tam nebylo dělo. Dělo poslední. Kotě. K O T -e s háčkem. Je tam háček? Není tam kote? Je tam kotě. Výborně, zvládli jste. Ať za pomocí toho, že jste to někde obsali, nevadí, nebo když jste to napsali z hlavy, za pomocí těchto slabik, tak to teda perfektní výkon. Gratuluju.